Etiku na animačku. To bráku. Jasně. To si děláš, prdel. To jsou extra lany tohle. Tak, musím říct. Tak nejde, nehrál dobře. Míste to nejde. To je bráku. Tak a mě? Aha, je to to, ne? Vždyť se spalo? A byl k tomu 6, jo, to je kovačko, když byl přímo pode mnou. Aha, už jsi normální. Měl bys, měl bys. Přímo. Pičo, cože? Tak to je to, no, to bylo zadeš. Půjde ke galaxii, nebo tam běží do zóny. Pěkně. Dostal lavu, dostal lavu. Nice. Jamal got, to má pěkně.